já jsem Eon.cz a... Já jsem Skokos. No toť. Co bych vám mohl říct teda? Že budeme točit let's play z různých her, nevím ještě z jakých. A teď vám ukážem, co jsme... Ještě budeme točit parkour asi, jestli znáte, co je to. Co je to? A ukážeme, co jsme teďka zažili, docela krutý. Nechtěli jsme, aby nás někdo viděl. Bylo to dost mochous a dost pohybu, ale dali jsme to, takže jsme tu. Tak ukáž, co jsme dělali. No, takže my jsme tamhle z té zdi. Počkejte, já vám dojdu blíž. Tady jsme lezli po tomhle. Pak jsme ještě skákali po tamhle ty zdi. A taky, taky jsme tamhle v obojí zase, tamhle jsme lezli přes vodu. Skokos nevěděl, jak to přelezlo, já jsem chtěl ukázal. Ale do toho jsem se bál i já, protože se nechtěl smysl do rybníka. A schválně si poznáte, jaký je to město, pište do komentů. Jinak jestli budete chtít třeba dělat parkour, tak se na nás hodně dívejte. Čeky, já natočím tu dáš. Teda to město. A teď jsi řekl Telšník, já jsem říkala, aby to uhádli tyhle, fakt. A počkejte, město Telš, jestli znáte, neznáte, to je jedno. Když se koukněte na mapě, je to tady super náměstí, super, no prostě všechno. No tak to je. A jenom, že budeme točit teda ten parkour hodně, nejvíc asi z her. My nejsme takový let's playeři, jako třeba Gogo nebo nějak tak prostě. A je tady a jdeme dál. Potom. No, takže lidi, já dávám teďka foťák do 3 €. Si koukneme teda na to. Uvidíme tady. Jinak teda budeme točit hodně ten parkour a kdo neví, co to je, tak se rozhodně koukněte. A co bych ještě řekl třeba? Co je? A hej, kdo je? No, oni hledají jenom nějaký míč asi. Jinak tady je hnedka škola, hřiště, tamhle je druhá škola. No a Skokos už je tady a jdeme. Tak já mu zase předám kameru. A jenom jsem chtěl říct, že budeme teda točit hodně ten. Dobře, co to bylo? Točit hodně ten parkour, takže jestli nevíte, co to je, tak se rozhodně dívejte. Tomhle výpust například. Půl roku musíte aspoň běhat, cvičit, dělat kliky. Nebo jestli chcete, tak klidně měsíc, mě je to jedno, jak dlouho. Jestli si budete zdát silný, tak mě to stačí. My jsme půl roku s Kokosem jsme tam různě ty vole, tam to, stavíček, tak jsme různě prostě běhali, učili jsme se pořádně nějaký triky. A cvičili, poskákali. Hodně kliky dělat, protože potřebujete na to víc silný nohy i ruce. A musíte... fotbal, tak to nás zabaví na běhání, takže nemusíme běhat moc. A hlavně my jsme... Jak jsme teďka přišli skoro ze školy. Hlavně musíme být hlavně musíte být hodně namakaný. No tak ne, asi to je nejdůležitější. No. Tak jdeme ukázat zbytek? Pak ještě se naučit nějaký ty triky. A v dalším videu vám ukážem, jak skáčem po střeše. Čau.